Tak super. Jsme na ruský základně. 15 metrů od tučňáka bychom měli chodit. Tak je to tady. Pevná půda pod nohama. Trošku se teda houpe. Tamhle je ruská základna. Na kopečku mají kostelíček. A tamhle je chilská základna. Na kopečku mají další kostelíček. Trošku fouká do vlogu, avšak jinak jsou podmínky naprosto úžasné. Nevím, kolik je stupňů, ale je příjemně. A super. Zatím se mi tady líbí. Místní šrotovisko. Tady se mají, tady mají dokonce hajzly. To nebude asi z ruský základny. Tady železo. Název nějakého gulagu. To jsou magnety. Matriošky nesmí chybět. Tuto. Sokolka. Sokolka? S tučňákem, ale vypadá, že tady není vůbec žádný lokál. Zkusíme se zeptat místních osadníků. Tak tady cvičí místní armáda a všichni čilsky. Jdeme dělat biznis. Takže byla mi místním vojákem nabídnuta tato skvělá sběratelská mince, která je zajímavá tím, že se vlastně vůbec neprodává, ale oni tady dostávají, když tady odsloužejí rok. No a on řekl, že mi ji prodá. A já jsem řekl, dobře kámo, to se mi líbí, je to taková hezká vzpomínka. Takže můj se s ním jdu tady rozloučit a uzavřít tento kontrakt. Fuerte, fuerte! Je to stejně paráda se takhle vrátit, já jsem tady žil dohromady, nevím jak dlouho.
ale prostě jsem už tak trošku chillal. Mám čilskou občanku, prošlou samozřejmě, ale je to fajn, co jsme takhle pokecat a popovídat si o této zemi. A tenhle ten mi přišel v pohodě. Takhle se tady svážejí gringos. Jak ve 45. Tada! Je čas se to. Ta příroda. Zdeno. Fouká tady trochu do vlogu, ale naše antarktické dobrodružství teprve začíná. Takže Pura Verga, pralesní lesba a jedeme za Pavlíčkem se podívat na tedy, na tu jeho barabiznu, nebo co to je. Jsou trošku nasraný. Je to zvláštní pocit procházet se po tomto kontinentu. Kdo by to byl řekl, že se sem výteček krteček dostane? Ale jsem tady. Bacha, vole, tu píšou. No. A je paráda tady. Fakt, tady už trošku fouká do vlogu za rohem, ale jinak pecka. No jo, tak se mrknem dovnitř. Čuky ťuk. Těžko říct, jak dlouho tady nebyl pan domácí. A tohle je jenom nějaký sklad. Tak. No, nevím. Já ho neznám, takže. Tady to je hajzlo, jako má Petr doma. I stoleček je podobný. Kam má někdo ukrat asi. Tohle je ta Antarktida, aha. Ta příroda. Celkem pěkný. Ta příroda. Ten klídek. Jsem kurevsky rád, že jsem sem nejel žádným pojebaným parníkem, ale tamhle tím plavidlem, protože máme relativně vysokou míru autonomie a můžeme se tady takhle pochodovat, nikdo nás neotravuje. Běž tamhle tím směrem, tamhle smíš, tamhle nesmíš. Ne, ne. A to je k nezaplacení, no. Ne, nádhera, nádhera. Jsem unešen.
Close the door.